Takže mi dovolte, dámy a pánové, abych vás přivítala po delší době v budově Policie České republiky v Chomutově a na dnešní tiskové konferenci, při které bychom vás chtěli seznámit s případem, který jsme v nedávné době vyšetřovali. Jednalo se vlastně o ze začátku o podvod při prodeji motorového vozidla a nakonec došlo k tomu, že byla odhalená další závažná trestná činnost, a to padělání 100 dolarových bankovek. Jak vám již bylo avizováno, tak na dnešní tiskové konferenci bychom vás chtěli informovat a chtěli bychom vás seznámit o případu, při kterém se policii České republiky podařilo zajistit velké množství padělaných 100 dolarových a několik 100 eurových bankovek. Zároveň se nám podařilo zadržet a následně obvinit pachatele tohoto zločinu. Případ je mimořádný a neobvyklý, zejména vzhledem k velkému počtu zajištěných padělaných bankovek a rovněž vzhledem ke kvalitě zpracování těchto padělků, která je vysoká. Sami budete mít možnost se na závěr podívat na některé zajištěné bankovky, které máme, a přesvědčit se o jejich vysoké nebezpečnosti, pokud by se dostaly, rozšířily do oběhu mezi občany. Padělky obsahují nebo mají některé napodobeniny některých ochranných prvků, které mají pravé bankovky. Například hmatový efekt nebo vodotisk. Uvidíte potom sami. Nyní bych shrnul a sdělil vám základní informace k případu. 12. února tohoto roku v večerních hodinách v Kářtěci na Toří muž ve věku 28 let, cizinec, pocházející z východní Evropy, udal do oběhu padělané 100 dolarové bankovky. Tyto padělky udal tím způsobem, že se nakontaktoval na poškozeného, který pochází z Kářtěce na Toří, a tento poškozený nabízel inzerát prodej za 100 dolarové vozidlo. Cizinec o toto vozidlo projevil zájem a při úhradě kupní ceny poškozenému tuto cenu uhradil jednak v českých korunách a jednak z části v amerických dolarech. Jednalo se o částku 2100 dolarů, která byla uhrazena ve 100 dolarových bankovkách. Poškozenému se následně celá transakce rozležela v hlavě, začal ji považovat za prozřelou a vše nahlásil na linku 158. Ještě téhož večera se hlídkám policie České republiky podařilo v Klášterci na Toří tohoto prozřelého cizince zadržet. Zjistilo se, že bankovky, kterými zaplatil, jsou padělky. Při následné prohlídce osobního vozidla tohoto cizince jsme nalezli a zajistili dalších 8000 amerických dolarů, opět ve 100 dolarových bankovkách a 300 euro ve 100 eurových bankovkách. Ve všech případech se jednalo o padělky. Dalším rozpracováním celého uvedeného případu jsme zjistili, že tento cizinec již v lednu 2017 měl na dalším místě v České republice udat do oběhu dalších 400 amerických dolarů, když jsme zjistili, že se opět jednalo o padělky. Všechny padělky, které tento cizinec uvedl do oběhu, se nám podařilo zajistit a tím jsme zabránili tomu, aby se tyto padělky rozšířily mezi občany České republiky. Tak, dobrý den. Tak, případ, jak řekl pan plukovník, byl velice složitý, mimořádný, zejména rozsahem těch padělaných bankovek. Při dokumentování trestné činnosti pachatele se nám podařilo prokázat, že pachatel viděl, že jim udávané a přechválené bankovky jsou padělky a umyslně je uváděl do oběhu. Při vyšetřování trestné činnosti jsme provedli několik nebytových prohlídek, a to nejen v Chomutově, ale i na dalších místech České republiky. Podařilo se nám zmapovat pohyb a činnost pachatele na území České republiky, a to v období několika měsíců zpětně. Při jedné z nebytových prohlídek jsme také zajistili 3,2 kg marihuany, která patřila obviněnému. Celkem jsme také zajistili tedy 105 kusů padělaných 100 dolarových bankovek a 3 kusy padělaných 100 eurových bankovek.
Hodnota zajištěných bankovek v korunách činí přes 250 000 korun českých. Padělaným bankovkám. Odborným vyjádřením České národní banky bylo zjištěno, že se jedná o padělky velmi zdařilé, ohodnocené stupněm 2. Ty stupně jsou rozlišeny jako ve škole od 1 do 5, čím nižší číslo, tím zdařilejší padělek. Znamená to tedy, že padělky byly velmi kvalitní, velmi zdařilé a tudíž nebezpečné. Zpravidla se na území České republiky vyskytují padělky ohodnocené stupněm 3 a 4. Tudíž se stupněm 2 se setkáváme zřídka. Bych teda po té technické stránce uvedl, že proti obviněnému jsme zahájili trestní stíhání pro zločin padělání a pozměňování peněz podle paragrafu 233 odstavec 1 a 2. Ale podvodu podle paragrafu 209 odstavec 1 a odstavec 3 trestního zákoníku obviněnému muži hrozí trest v délce odnětí svobody nepodmíněně až na 8 let. Trestní stíhání je vedeno vazebně, soudce okresního soudu vzal obviněného do vazby. Toť víceméně vše. Na prezentaci za mnou se nachází fotografie zajištěných amerických dolarů. Je to ta první várka, o které se zmínil pan plukovník, těch 21 kusů, který jsme zajistili v Klášterci na Pohří u obviněného, společně s našimi korunami. České koruny jsou samozřejmě pravé. Jak jsem se zmínil, při nebytových kolítkách jsme nalezli také větší množství marihuany. A na následném slidu máte detailní fotografii 100-dolarové bankovky. Budete mít o tom možnost se s těmi 100-dolarovými bankovkami blíže seznámit, jak s bankovkami, které opravdu vypadají jako pravé, tak poznáte i, jak jsou jakoby vytvořené, že jsou ze dvou kusů. Budete si to moc pamatovat a sami uvidíte, že jsou velmi zdařené.